Ve volném čase si občas píšeme texty k písničkám, které nikdy nevyšly. Jeden večer jsme si našli super beat a s Nenem jsme vytvořili text, který by mohl být naší první písničkou. Proto nás napadlo, jaké by to bylo udělat pimpsáckou písničku za 24 hodin. Napsali jsme večer text a ráno do studia. Ještě předtím, než ale začneme, jestli u nás nemáš odběr a zvoneček, tak to okamžitě naprav, ať ti neuniknou nová videa. A my teď můžeme jít na video. Tak jdeme na to. Alvíku. A vyrážíme. Vyrážíme do Prahy, jdeme nahrát náš trečík. Jo, včera jsme ho složili a dneska jdem nahrávat teda. Přesně tak. Takže se zbává, jdeme. Zdar. Zdar. Čau. Jdem na to? Asi jo. My jsme ready. Co, Albík, stresuješ? Nestresuju. Jsem fajn, cítím se fajn, konečně jsme ve studiu teda, budeme nahrávat. Zapomněli jsme teda kameru a musíme to točit na iPhone, ale to bude fajn. Oh my god, jsou to new. Yes. A teď dej kámo takovýho tlustýho černocha, jakože oh my god. Mám pro vás kas, mezi tím zase dostávám DMs. Oh my god, jsou to new. Jo, to škoda, před ještě po jednou. To jak se cítíš, je tady teplo, že? Tady vedro, jak se vidí. A zní to fakt skvěle, to nice bro, fakt hodně dobrý. Proto jedeme si svoje, to je vaše. Proto jedeme si svoje, pouštíme jí do světa, ona nosí lové. BIMP, flex napůjčený kolek, jeden BIMP, hop svázená vokové. Wow, takže jsem vešel z pekla, z bedny na nahrávání. Albí, pocity? Já jsem spocený, z toho jsem jak tam prošel? Zadával jsem to nejvíc, bo. Díky moc. Fajně to bavilo. Jinak trička na e-shopu v popisku. Trička byla vlastně v klipíku. Ano, i v klipu, takže... Mezi tím, co to vidíte, tak teďka momentálně to i na Spotify. Už si nevíš čeknout, můžeš koupit merchík, podpoř tady tohleto a je to skvělý, fakt skvělý. Bro, nahrávám dobře. Díky. Teď jdeš ty, bratře, tak souk. Epě si vydal track, chybí svek, sebe reflexe back, dám do toho maximum navíkový crack. Rozdíl bude takovej, že tahle droga bude lék. Yes. A wow, dneska ještě jednu. Tu chtěli řešit jenom nás, teda wow, dneska. Dal jste si malinko po odstup? Jo. Wow lidi, takže... Job done. Natočené, nahrané a je 9:30 a my valíme domů, takže nahranej trečík a děkujeme Stevie moc krát za super zvuk. Přímo, to je skvělej. Parádní práce, jo. Komunikace celou dobu při tom, jako v profesionální přístup, doporučujeme. Ano, doporučujeme. A ty peníze pak za to kluci dáme, jo, za to promo, děkuji. A ty peníze, co jsme tady my, tak co? Takže my teď frčíme domů a... Teď se zeptáme raperů, co si o tom myslí. Zdár. Čus. Čau. Hele, pošleme ti to, teďka. Otvírám to. To jsem zvědavej, už je to podle. Ty kokos, no. Hele, jako to jste udělali 24 hodin? Jo. Jako, no večer, no. Jakože přes večer a šli jsme druhý den nahrávat. A jako, už jste někdy nahrávali, nebo tohle je vůbec poprvý, jako? Carlos nahrával něco. Hele, já jsem nahrával něco, ale jinak jakože úplně poprvý, takhle jakože dohromady. Ale za mě jako super, mně se to teda líbí a baví mě na tom, hlavně jakože víš co, to je úplně jako já když si vzpomenu, když jsem já nahrál svý první věci, to znělo úplně tragicky a tohle má jako hlavu pasu, má to dobrý refren, ale na to, že to je první song, tak už teď se těším na druhý a vůbec jsem z toho jakoby neměl takový pocit, že třeba někdo by tam byl slabší nebo někdo by tam byl silnější, víš, což se jako častokrát stává. Takže jsem z toho milé překvapený a ten refren mi určitě bude hrát v hlavě, takže jako wow. Tak to je cool. Mám z vás radost. Tak jako go ahead a spíš to, doufám, že to nebere to tak jako, že jeden track a tam skončíte, protože jako víš co, tohle vám může úplně otevřít jako další dveře, takže yeah. A nevnímám to jako YouTube prep, jako klasický YouTube prep, takže wow. To je fakt dobrý, ne? Díky moc teda. A hlavně, to za nic vůbec, to, já děkuju to, že se tady někdo taky snaží dělat něco dobrýho, nezní to úplně sračka, takže to je díky moc. A něco, co bych o tom měl vědět, ještě
než se na to podíval? Dobrý na tom vidět to, že jsme to vytvořili jakoby za večer. A je to takové tvrdé, jakože špinavé. Jo. To není. Ta melodie mi připomíná Kill Bill trošku. No, takže asi tolik, jako musím říct, že na YouTube track je to dobrý. Máš jako rapery a máš youtubery a máš jako něco mezi tím. To jsem třeba já, víš co, fakt jako úplně tak někde na prostřed. Ale na jako lidi, kteří se primárně nevěnují rapu, tak je to dobrý podle. Mm-hmm. A myslím si, že jste to udělali dobře na zacílení jakoby těch lidí, kteří vás sledují, víš co. Že o tom často lidi ani nepřemýšlí, když ty tracky dělají, že kdo to bude sledovat, kdo to bude poslouchat. Hlavně jako začínající rapeři, ale tak vy máte praxi v tom, že už víte, že musí, jakoby, když ten content děláte, že musí pro někoho být. No vlastně. Jo. Tak ten content, všechno, jakoby to, jak jste vybudovali online osobnosti, takže tohle to k tomu sedí. Že takhle to má znít, když vyjde od vás track. Jasně. Víš, to není jako nějak vážný, extrémně, neberete zpratel, to je to, že si tam neberete nějak vážně. Extrémně, chápu. Tak to má být. To je podle mě největší chyba, co dělají, jakoby právě lidi, co dělají z nějakého YouTube contentu. Čistý trap. Každopádně tohle byl Riad, jeho reakce na náš trečík a my jdeme teda točit klipík. Kluci, neřešní, co se tady děje? Na to. Stativ, kamery, Albert to bylo oblečení. Chci to jít lépe, aha. Dnešní kameraman, manažer. Jdeme dotáčet klípeček, je neděle a záběry u auta nějakýho, mimochodem to auto měl v klipu i Sergej Barakuda, dál potom u M-palace a ještě skatepark, takže jdeme na to. Jedeme! Vyrážíme, kluci. Road trip! Co se stalo, prosím, jim řekni. Nevzal z reprák zase. Jenom jako jsem prostě hajzl. Tvoje vlny, pojď ti tvoje vlny. Roty, toto. OK, takže další lokace, tentokrát lokace žádná, spíš tady toto auto, někde uprostřed čehosi. Takže jdeme natočit záběry s autem a potom se pouštíme dál a to půjdeme vlastně do skateparku natáčet a tak dále, tak. Domino, ty půjdeš do ahoj. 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 To už slyšíte, ne? Jo, to bude v pohodě úplně. Takže už sedíme na starým baboráčku a jdeme točit. Momentálně jdou se točit scény z auta. A tohle je pro dnešní video všechno. Pokud si chceš poslechnout naši písničku, najdeš ji s klipem na našem YouTube nebo na Spotify, Apple Music nebo dalších streamovacích platformách. My se s vámi loučíme a u dalšího videa. Servus.